Takže zdravím, tady Luboš 174 nebo prostě Luboš a vítám vás ve hře Hearts of Iron 4 z modu Moravia Plus, nebo když to vyslovím jako Moravia Plus, tak si myslím, že se nic nestane, ale planeta se bude točit dál. A na začátek řeknu jednu věc. Jo, ještě to, že, no, což mimochodem bude to s tím souviset, ale za Moravu Jan Černý snižuje to podporu komunismu, což už to je hodně dobré. Ale ta podstatná věc je ta, že no jaksi trošku, teda spíše trošku, no spíše úplně než trošku to rozbilo Československo. Já jsem se teda zatím díval jenom na ten strom zaměření. Což nějakou armádu tady máme. S těma továrnama je to chabé. Takže když tu začnu postavit tady, prostě postavím tady ty vojenské fabriky, jak dlouho to bude trvat? Počkej. Březen 36, no lepší než jsem myslel teda. Jo, tak jedna věc. Jo, buď se vydám tímto směrem, což... Hele, jako myslím si, že docela vysoké ambice, že budu moct vyhlásit válku Spojeným státům. Jako hele, mít nějaké životní cíle je sice dobré, ale no. Nevím. Přemýšlím, že se vydám tady touhle cestou, King Schwarzenberg. Jo, hlavně se nesplést, a neříct Schwarzenegger. To je trošičku velký rozdíl. Tak první to ale bude chtít volby 36. A tohle. No. Tak jo, dáme si nějak tady ty... Tady ty elektronické blbůstky a nějaké ty základní obráběcí stroje. Jo, blbec. Ale jako... No, že máme tady ty research sloty, že máme 3, což jako je dobré, protože čekal jsem, že třeba Morava bude mít jenom 2. Jo, constructions a nějaké ty obráběcí stroje. Jo. Ale v podstatě na tom nejsme zas tak zlé, když Slovensko tady má, jo, 1, 2, 3, 4 a já mám kolik? 4 provincie. Mimochodem, kdo je v Čechách? Bob Smith. To zní jako typické české jméno. Tady v Ostravě. Tady ve Slezsku je Josef Blbý. Na můj vorname? Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz. Grzegorz. Josef s příjmením na B prostě. Jako uvidíme, co bude plánovat Áda, taky je možné, že řekne žádné tady velkomoravské toto, jak to mám říct, velkomoravské, teda velkomoravská, prostě moravská samostatnost, tak úplně bych jako řekl spíš ne. Jo a moment, vlastně, jeda, tady Těšínsko má jaksi Polsko. Jako Poláci, to jste si dovolili hodně. Jo, počkat, Československá republika. Jo, tady je v Čechách a... Ona je vyloženě tady v Čechách, jako v Sudetech není vůbec. Ale moment, já tady Sudety nemám, jakože by to bylo rozdělené tady na jihu. Jako kdyby chtělo Německo Sudety, tak... Takže jako, ale kdo jim to dá, když Československo neexistuje, to je dobrá otázka. Jakože kdo jim to dá? Hm. A nebo jestli to dostanou tak jako tak? Protože vlastně... No, Sudety, nebo oni si seberou toto. Toto, no ode mě nevím.
Jo, to bude chtít Schwarzenberg. Tak, jasné, budeme mít, no, vlajka, teď jsme Moravské království. Máme taky na 14 dní. Monarchist Protection Act. No, great projekt. Ne, greater projekt, sorry. No. Mise do Nitry. A to je brzo na Slovensko. Zatím jako bych neprovokoval, like Sparta, like Praša. Jako chtělo by se tady trošku rozvíjet. Přeci jen, sice budu mít teďka 4 fabriky, ale přeci jen, budu toho potřebovat víc. A. Nechám ti to takto, počkej. Mimochodem, tohle taky není špatné. Ale bude to chtít nějaký vlakandos. Tak, výborně. Jo, garance nezávislosti. A, dobrá otázka, kdyby náhodou třeba Bulharsko se postavilo proti Rumunsku, nebo no teda spíš jako Rumunsko proti Bulharsku, na čí stranu bych se pak přidal? Jo, protože my nejsme nějaká vzájemná aliance. Vedle. Tak. Tak, Moravian Army. Kurňa, neměl bych to tak přihánět. Jo. A, v Německu je občanská válka, což mi částečně hraje do karet, jo, díky. Víš, jo, Civilian Factory. Ale to tady bylo, to teďka, to tady bylo, počkej moment. Jo, tady je trošku rozdělená provincie. Jo, kromě... Jsem zapomněl, kurňa. Jako to už mohli dát třeba Horní Dolní Lužice, že jo. Jo, to je na 70 dnů, no dobře. No, kdy budou ty faktorky? Tak, už výborně jedna. Tak, nějaké ty elektronické blbůstky už mám. Teďka by to chtělo, Jo, podpůrné zbraně. Jo, vám by to samozřejmě chtělo vás dát, chtělo by vás to dát pod nějaký kontrolu. A. Můžete trénovat. Pokud se vám bude chtět. Kde si zase vyhráli socialisti, no to, to mě mrzí. Aha. A
Částečná mobilizace, sorry, potřebuju to už teď. Civilian plans. Plán, to je jedno. Jo, Německo, no chtěli byste dát Slezsko, víte co? Ne, to má pořád pod kontrolou Áda. Áda furt žije, takže to má pod kontrolou Áda. Ádo, nechtěl bys nám dát Slezsko? Třeba bychom ti poskytli nějaké zbraně. Tedy v rámci možností. Tak Construction 1 už je hotovo. Je moment, neurychluje se teďka výstavba těch fabrik. No, tak brzo už mě dojde místo. Ale nedá se. Moment, jak vypadají moje jednotky? Ne, počkej, já potřebuji vidět, jo. Dobré. Ale budu potřebovat support equipment a dělostřelectvo. Takže potřebuju co nejrychleji, aby se dostavěly ty fabriky. Netuším, co děláš, počkej, co dělají tady ty další věci. Jeden den, tak teďka vojenské fabriky. Sypají to hezky tam, vy trénujete. A daj tam třeba to radio. Radio, jo, jo, sorry, proč, nevím, proč dělám tohle. Můžu někoho, kdo mi posílí, jo, nějaký monarchista je tady. Víte co, nikdy nevíte, kdy se to bude hodit. Je Jan Černý. Klement Gottwald, fašista, Josef Miroslav Tichý. Jakože fašista by spíš měl být slyšet. Dobře, to je trapný joke. Promiňte. Potřebujeme trošku něco na ocel, ať to není na odstřel. Dobře, už bych s tím měl přestat. Jo, přidá mi to jednu ocel, dobře. Nic, jo, už to máme, rok 30, ne, pořád nic. Tak dej to mechanické počítání, čiže co to je. Jo, teďka sem šupnem toho monarchistu. I když bych se měl dát něco, to je jedno, co mi trošičku zlepší ten research. Jo. A research 1 a 2. Moment, co je tohle? Manpower. Čakaj, moment. A teďka radši zpomalím. Radar Technologies. To je na 35 dnů, ukáž, co jsi vyzkoumal. Construction 2 day. Ty máš zbytečně moc. Tak ty můžeš třeba mašinky, jo, potřebujeme taky šiši huhu. Tak infrastruktura. Na co, kámo, kam co šupnem?
Už to nemám kam pichnout. Olomouc bude taky plný. Já co kam dám? Jaj. No, chtěl jsem říct Mexiku, ale v tom v Itálii je občanská válka, to je dosti mrzuté. Tak něco dalšího na mašiny. Nebo jako ne na mašiny, ale na stroje, to je celkem fuk. Tak like Prasha, tak. Jo, like Sparta, like Prasha. Charisma nebo charismaticky budeš. No, přesně jako já v reálu. Jen škoda, že to je totální blbost. Tyjo, co se tak bude hodit? To zatím nechám být. Potřebuju tady ten, co to je ten triangle, nebo co to je, sakra, jsem zapomněl, co to je česky. Tak se ukáž. Elektronik. Tak jo, tady ten animatronik dáme. Mezitím mě tu samozřejmě klasicky něco furt hryže. Poláku, ty cvičíš na mých hranicích? Jakože trošičku mě to děsí, nebudu kecat. Doufám, že ani jeden z nich nemá jakože ambici chtící přijít pro Ostravu. Teď díky tomu, co hraje, mám ještě větší hrůzu. Jako nevím, není úplně příjemné, když máte území, které chcete prohlásit za svoje, takže je někdo jiný, kdo chce ho prohlásit za svoje. Jo, Greater Project samozřejmě, ale jak mě samozřejmě tady vyprší čas. Teda vyprší čas, prostě než se to tady... Než tu dojede prostě. Jo, takhle to řeknu. Británie, nějak fašizuješ, jakože... Hele, já bych to řešil. Ale vlastně... No vlastně mě to může být jedno. Tak Greater Project. Tak, dej to na pěkně na šiši huhu. Securing allies in the Balkan. Tak, namířím to na Zlín, mimochodem je tady Zlín. Uherský Brod sem dát nešel? Ne, asi ne, že? To bych si asi příliš fandil. Tak,
Jo. Jo, připojili se. Ochránci... Jak to říct, ne? Ochránci... Kurňa. Já nevím, jak to přeložit prostě. Jako vím, co to znamená, ale já nevím prostě. Jako, jak to počeštit. Jako, jak to přivést do nějakého počeštěného tvaru. Jo, možná na to bylo příliš brzy. Takže Rumunsko by mohlo převzít... Ale už to jsem nechtěl, takhle nebudu hnedka čítovat. No a nebudu čítovat ze začátku, to budu dělat za kamerou samozřejmě. Teda co, cože, co, že, co? Počkej, takže tebe zrušíme pro teď. Dobré, zrušeno. Moravská Orlice. Což mě šupne vojenské továrny. Budu moc fabrikatit. Jo, do Zlína je vše zavedeno. Tak píchní koleje aj sem, na Vysočinu. Tak vy ještě potrénujte a rozdělit nějak fabriky, že jo, by to chtělo. Dobrá hudba. Tak třeba nákladňáky, ať jsou do rezervy. I když první bych je měl asi updatit, že jo. Nebo updatit, prostě dát nějaké nové, které budou za 180 dní. Paráda. 185, ale na těch 5 dní nedělá taký rozdíl. Tak to je hotovo. Radio detection. To nezabere aspoň tolik času. Co tady? Tady. Tady bych někoho rád vybral, ovšem tady není koho vybrat, takže tady si asi vyberu nikoho. To samé ty, tady nemůžu, tady taky nemůžu, tady, hej, můžu já vůbec něco? Jako reálně nemůžu, jak to bylo, počkat, tady bylo dřív, že jsem mohl tady prostě za tu politickou sílu sem dosadit něco, nebo já už nevím. Já už mám v tom docela mezery. A pravda, v čem já, jestli existuje nějaká věc, ve které nemám mezery. Japonsko vyhlásilo válku Číně, oh, to ne. To ne, co si teď počnu. Jen to ne, má existence je teď hodně ohrožena. Jo, building slot do Vysočiny mě to dá, tak to tam pichni, prosím tě. Tak, Moravská Orlice. A toto hodně tam nějaké civilní faktorky. Civilní faktorky, kámo. Věc, kterou chci počeštit, nepočeštím a co nepotřebuji počešťovat, to si tu počešťuju. Ne, to. To je jedno. Tak ještě prosím tě na tu Vysočinu to daj. Jo, tu jsou koleje propojené. Ještě co, daj to ještě tady. Radio detection. Už máme září 37, tak ještě tohle si dáme. Jo. Itálie. Nejde. Italian Union. Anion. Z Itálie je teďka cibule. Prostě jsou to komouši. A nebojte, možná je k tomu... No, možná je třeba z toho někdo vysvobodí.
Ne. Tak, posilně třeba monarchismus, který je na 99%. No, já nejsem spokojený. Dokud to nebude 99%, nejsem spokojen. No, jak se dokončí tohle? Jo, ještě něco si tu zlepším, taky by to chtělo letectvo, protože... No, teďka nemůžu nic. Nevím. Ne, dobře. Ne, uvidím, třeba to tak nechám. Jo, tady je všeho málo, říkáš. Ať drbat na to. Tak, ještě potřebuji trošku oceli. Ať nejsem bez ní v... No, v nepatřičných místech. Jo, i ten manpower by to chtělo, že jo. No. Už jsem ze 100% monarchista. Všichni jsou spokojení. Všichni jsou spokojení, nikdo není naštvaný. Pravděpodobně není, ale tak jako... Nač by si kdo stěžoval, když pro to nemá důvod. A jo, průlom. Jo, chybí mě personál, sorry, to jsem trošku nedoladil. Jsem blb, tak mi něco nedošlo. Tak, potřebuji manpower. A pak se chystat na Slovensko, než se... To je. Jejda, ne, počkat, ale... Ono... Buď to začíná, anebo se to teďka... No, nevím, jako jestli prohrává, nebo co se děje. Každopádně... Měl bych se chystat na Slovensko, než se Slovensko... přichystá k někomu jinému. Přichystá se ke spojenectví. Dobře, ty slovní obraty. Dobře, moc mě to nejde. No nic, pro dnešní díl je to zatím všechno. Je to spíš takové... Takové spíš prozkoumání, prohmatávání, co a jak. Teďka jsem si to trošku osahal. No uvidíme, jak se to vyvine. Jako sorry, nečekejte ode mě nějakou extra profesionalitu. Jen mi ten mod přišel takový zajímavý. No nic, tak to je všechno a někdy zase čau u dalšího dílu a celkově u dalšího videa. Čus.